Ročně žlutý vrtulník vzlétne z hradeckého heliportu 700krát. V Hradci Králové, kde zasahuje na žádost Královéhradeckého, ale i Pardubického operačního střediska záchranné služby, přitom zatím drží rekord 10 startů za den. Pouštím pravej. Právě je nahlášena těžká dopravní nehoda u Poličky. První je ve vrtulníku pilot, který za pomocí technika roztáčí vrtuly. Dobíhá záchranář a lékař. Operátorka hlásí do sluchátek, že řidič nákladního auta zůstal po nárazu uvězněný v kabině. Hasiči se ho zatím snaží dostat ven. Přijíždí sanitka a Kryštof 6 jde na přistání. S největší pravděpodobností půjde o polytrauma. Poranění 2 a více tělesných systémů nebo částí těla, z nich alespoň jedno ohrožuje pacienta na životě. Z dispečinku dostává pilot zprávu, že je pole u nehody podmáčené a vrtulník tam nebude moci přistát. Po poradě s lékařem to ale pilot riskne a přistane co nejblíž. Převozem sanitkou k vrtulníku by zraněný přišel o cenné minuty. Ten postižený má šanci, pokud se dostane do 1 hodiny od úrazu do místa definitivního šetření. Pokud ten čas přesáhne hodinu, tak pak ta šance těch postižených se prudce snižuje. Hradecká letecká záchranka má ty nejlepší piloty. Všichni 3 přišli z armády. Riskují jen tehdy, mají-li situaci plně pod kontrolou, což se potvrzuje i teď. Během chvíle je zraněný řidič, který ztratil mnoho krve, na cestě do fakultní nemocnice v Hradci Králové. My už si z vrtulníku podle závažnosti poranění vyžádáme ten konkrétní tým, který nás očekává v nemocnici. Vyžádáme si případně konziliáře, to znamená například dětského chirurga, neurochirurga a objednáváme si i krev. Zatímco lékař se záchranářem předává zraněného, pilot se ze střechy nového úrazového centra vrací na základnu. V Hradci to emergency je v nových prostorách a funguje ten tým velice dobře, takže ten pacient projde okamžitě komplexní vyšetření, má ultrazvuk, rentgeny, CT vyšetření a v případě potřeby se operační výkon provádí přímo na té vstupní ambulanci. Stav je velice závažný a je v akutním ohrožení života. A my teď pojedeme sanitkou zpátky? Vrtulník zatím odletěl ze střechy, pilot dotankoval a je připravený k dalšímu zásahu a my po předání pacienta se vracíme na heliport sanitkou. Ale pager doktora Truhláře pípá znovu.